Je tady někdo, kdo radši oslovuje důvodce? Já dám dvě důvodce, s druhým věcem, tak to se mnou vyměnit. Ty máš ani osy, tak. Tak si to se mnou vyměnit. Nebo mi dej nějaký malý a nějaký. Já nevím, že jsem musel nějaký průvod. Tak pojďme, průvod. Pamenom se podešli, kde se Uče tady můžeme nějak s těma bubínkama ujednotit, ty s těma vlajkama, no. A ty lidi to dorozdají. Tady jo, že jsme staré.